Tak, já vás vítám u dalšího videa z Open Frontu. Dneska máme mapu MENA, mám pocit. A je to 70 lidí, myslím. A dal jsem tuhle pozici kvůli tomu, abych zároveň měl hodně místa k expanzi, ale zároveň bych si hned teď vzal vlastně přístup k moři, co si nevezmu, protože to je Nation, což jsem nevěděl. No, tak budeme doufat, že nezautočí na mě. A jakmile by zautočil, tak já bych si ho vzal. Paráda. Zautočil na bota, ale nedal takový velký útok. Hned cápek vedle mě, 20k, jako dělá velký útoky. To uvidíme. Tak s tím rozhodně nebudu dávat alianci, protože by to mohl být slabý nepřítel. Stejně jako Anon, hned vedle mě. No, tak jdeme Arawak, Arkduky. Za chvilku postavíme další město, teda ne další, první. Tak, máme to tam. Líbin, Arab, radši nic. No, teď se nějak snaží tady útočit. Zkusíme mu vzít tohodle bota. A nepodařilo se nám to. Tak, půjdeme na Czech Council. Tak přece toho bych teda zabíjet nemusel, když je to stejná země jako já, ale to nevadí. Půjdeme hned na Habsburgskou Nation, tak jak se na to podíváme. Seřadíme si to podle Max True, jsme třetí, což není úplně špatný. To jsem to čekal docela horší. A hned za chviličku vpálíme velký útok na Líbii, protože to by se nám mohlo velmi, velmi vyplatit. My dáme hned další město a on dal takhle krásně vedle mě, no tak to je paráda, protože ten dostane čočku a dostane ji asi hned teď, abych si vzal tohle město. Parádě, to vyšlo. Upřímně bych mohl jít klidně i do tohohle, ale asi nepůjdu, protože tady máme Nation OP, který je ready jako na mě zaútočit. Dáme první přístav a podíváme se na sebe, jestli tady nejsou žádný Nation, který bychom mohli zničit. Tak, s tím si dáme taky alianci a tak jak to vypadá. Oba dva vedle mě jsou celkem slabí, ale musíme počkat, aby někdo zaútočil jako první. On chce ode mě alianci. Dobře, s tebou jo, protože mi tady teď jede loď na Řecko, který bych mohl úplně zmasakrovat a vzít si město a přístav. Tak, město i přístav je naše, to by neměl být žádný problém. A půjdeme asi hned na Bulharsko, jak to tak vidím. Tak co tady vedle mě? Dobře, Anon útočí na Nation OP a tím mi dává krásnou příležitost mu vzít akorát město. Jo, tak zatím nám to docela vychází. Hned další na řadě je Bulharsko a tady je Avk člověk. Tak toho musíme využít. S tím si dáme alianci. No nic, jdeme na Bulharsko. Paráda. Rom se mnou chce alianci, no to nevím. Tady dáme faktory. No, Bulharsko docela dostává a Rom do něj jde taky, ale dává velký útok. A to by se mu mohlo vymstít, ale no, či to necháme. Paráda, útočíme na Itálii. Ne, neútočíme, to jsem myslel, že jsem já. No, se nám nepovedlo, nevadí. Tady dáme další faktory a ten borec dostává čočku. Pošleme mu emoji SOS, aby mě zradil a já vzal celý jeho majetek, ale ono to nejde. Rom na mě útočí, Řecko na mě útočí. Pane bože.
No, půjdeme asi na Roma. Kde je Řecko? Tamhle je Řecko, aha. Já jsem si říkal. Tak, dáme další město. Tohle je kdo? To je Enos. Ten má... No, ten je docela velký. No. Tohle je kdo? Empire, no, tak to je blbý jako. Ale chce alianci, tak si ji vemu. Mám pocit, že mě tady Řecko zase zničilo. Ach jo. Já bych potřeboval to Řecko zničit, abych mohl jít na Roma. Ale... No. Jsme 9. podle Max Pop. Což... není úplně ideální. Rom tady dává hodně věcí kolem mě. Ale tím mi dává příležitost velmi rychle zasáhnout. Já si tady nejdříve mu ten kousek. To je přístav a město a on to okamžitě zamítnul. Čím mi zase dává příležitost prostě krásně mu vzít všechno, co má. Tak se na to podívejme. Empire, ten je největší. Ne, není. Aha. Tak jestli tohle chceme vyhrát, tak budeme muset hodně přidat. A Rom na mě posílá atomovku, což není úplně ideální. To jako musím uznat. Ale tak si to přežiju. Jestli mi nepošle další, to jsme asi pošle, protože už má víc než 750 000. Prosím, stihnu to. Paráda. Stihl jsem to. Blbě, že Rom tady má opravdu velké množství ostrůvků, který já musím všechny zabrat. Za prvý, aby dostal ty peníze a za druhý, aby už mě neotravoval. Tak, další. Dobrý. Tak, tenhle chce alianci. To asi zatím nebudeme dělat. Já jsem 7. podle Max Pop. Jo. Počkej, v klidu. Nebudeme stresovat. Protože bychom vás chvilku mohli vzít. A Nation OP ruší alianci. Jo. To jsem... No. To byl hodně dobrý tah. A nechápu, proč jde do mě. Absolutně jsem to nepochopil. Jestli si řekl prostě, že někomu zničí hru, je to možné. Tady je open. Na toho bychom mohli jít. Teď máme docela dobrý income. Tohle je... No jsme 6. podle Max Pop, což není úplně špatný. Sám je sice největší, ale nemá tolik pop. Dáme sem asi sem. A Šmovin chce alianci, to je zase tenhle jo. Ty si děláš prdel. Můj bože. Oni nic, tak mu dám alianci, no. Tak já stejně můžu jít tady na open. Be kind plus. Aha. Tak to je dobře, že jsi mi dal alianci, nebo chtěl si dát alianci, protože bych si tě jinak nevšiml, že máš tak málo troops. Sem dáme radši defense post. A vypadá to, že Be Kind Plus dostane na budku. S tímhle si dáme alianci. No, zkusíme to. Sám chce alianci, paráda. Teď mě nemá moc, nemůže mě nic jako ohrozit moc. No, tak sám mi to celý ukrad. Což není jako úplně ideální. To jsem fakt nechtěl, jako no. Tak, jsme furt 6. No ale kdyby nám dal těch 6 milionů z tohohle borce, já to zkusím a nemám to. No.
zkusíme jít na open, no. Pane bože, on má jenom... Aha, tak už ne. Měl velmi málo troops. No, jdeme na open. Uvidíme, co to udělá. Sem bych si dal rád asi... Tak, Empire. Prosím tě, bracho. Pojď to obnovit. Bude to určitě pro oba lepší. Věřím tomu. Srdečně. Empire mi vzal alianci. Paráda. A open, pojď, hezky, tam palo do kůla. A tohle je open, takže musíme mu to zničit. Aha, Enos má velmi málo, tak jdem do něj, no. 400 000, velký útok. No, sem dáme radši další a tady se zkusíme trochu stakovat. Jsme druhý na maximální pop. Wow. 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 No, byl bych velmi rád, kdyby tam doplula ta loď. Já si mohu vzít. Jo. Dobře. Jsme furt druzí. Není vůbec špatný. Musíme tady něco vymyslet. Se tady budeme tradit s tím. Tady zkusíme dát nějaký faktory poblíž hranic. OK, jsme na tom docela dobře. No tak nejsme, no, protože ten laborát má 48 milionů. Tenhle má, no. Ale sám má 18. No. Mohl by se tady stát docela dost věcí. Protože kdyby ten... Jo, on bude chtít dát na mě, no, asi. Murph, protože... Já jsem ten druhý nejsilnější tady, no. No. Zkusíme jít tady na mitochondria. Sice nerad útočím na takový jako přátelský lidi. V podstatě přátelský, ale... Mám nic dělat. Jo. Tak Empire to vyřešil za mě, no. A já prostě nemůžu nic dělat, protože jak by něco udělal, tak on mi dá mrv a... je konec, no. Jako... No, zkusíme se sem dát pár lodí. Se to pomůže. Nevím. Tady je další mitochondria. A tady jsou dvě mitochondrie v sobě. Ale Empire si pro ně jde. No, tak Šmovin mi zrušil alianci, jestli kvůli tomu jako pro moje dobro, nebo co, ale stejně sám mi vzal většinu měst, takže, no ale já už mám taky 18 milionů, to není vůbec špatný, já si tady zkusím dát trochu víc přístavů, ať tam ty peníze pořádně lítají. Bylo by dobrý tady mít jako vlastně jako nevím, jak to nazvat, prostě ukryt takový svůj ostrůvek, kam si dám vlastně budu stakovat města a tak. A máme tam i faktory. Akorát jsem to měla na kraj a na kraj. Ale to nevadí. No už máme na mrv. A sam nemá. Bylo by dobrý, kdyby jsme dali mrv na sama. A já bych chtěl ale obnovit s tím. Jo, on mi vyhrožuje. Tak já to bohužel budu muset obnovit, protože teď mě poslouchejte, jo, protože jakmile bych udělal nějaký move, tak je tady Empire, ale jo, on má 42 sem. Wow. Ten v tom má jako hodně peněz, no. No, prachy tečou, což je dobrý. Máme hodně jako příležitostí teď opravdu vyhrát. Tenhle nevím, co tady dělá. Ale podle mě za chvilku schytá mrv, no.
Já se tady vybudu takovou jako, abych mohl kdykoliv hodit ten mrv, aspoň kdyby na mě někdo útočil, tak ať mu aspoň zničím tu hru. To je prostě pravidlo Open Frontu. Dáme to tady nějak kolem toho pobřeží. Kolik? Já mám 31 měst, on má 12, to má málo, 11, 29. Dobře no. Tak kdybychom měli nejvíc měst na téhle mapě, tak bychom mohli být... Jo, to jsem přesně čekal. A vyšlo nám to úplně perfektně. Že zrovna jo, a on mi teď dá mrv, asi. Jo, dal mi no. Což je blbý jako. Což je blbý. Uvidíme, co se tady stane teď. Protože on má... Dobře. Jo, on mi to zrušil, takže já na něj dávám... A já nemám, protože on to začalo stát 55 milionů. Protože se hodili 2. A sám mi vzal úplně všechno. No tak to je blbý, no. Protože sám tady má pixel. Ne, to je open. No. Empire to úplně prohrál, jako úplně. Dobře, tak s ním dáme alianci, se mi to celý sebral. A zničil mi celou hru. Ale to nevadí. Ten tady má 25 milionů. Ale bylo by dobrý, kdyby oni ho tady zničili. Já si to potom vzal. Dobře, s tím si dáme alianci a na max true jsme 4. Ale celkově tady jako asi 5 lidí, takže jsme na tom tak špatně. Ale je dobrý, že prostě jakmile někdo schytá mrv, tak okamžitě je to obrovská šance pro všechny ostatní. Aby ho prostě úplně sežrali, protože já kdyby mu teď dal, tak ten ho sežere prostě. A on má jenom 8 nebo 9 milionů peněz, takže neudělá nic, ale má 135 měst, no. Což je hodně. Vede jako hodně vede. Podle mě se to ani nezaslouží takhle vést. A někdo tady lítají. A on mi to bere. A právě na mě přiletěla hydrogen bomba. A udělal to Empire. Jo, tak mě nezbývá nic jiného, než mu to přijmout. Bohužel. Já bych se potřeboval dostat sem. Nevím, proč to plave odtud, když... můj bože. OK, tak tohle bude ještě zajímavá hra, protože... Ne, nedávej mi další hydrogen. A proč to udělal? Jo, dobrý, mu to sebrala sem. Pojď, prosím, já bych potřeboval těch... Ale zase jenom 3 miliony. Ach jo. Tady má taky pixel. A to bude ještě někde. No, mám 41 milionů. A mrv stojí 55. Pane bože. On dostal mrv, takže teď se připravím mu to všechno sebrat. Tak to je moje šance, Oši. Tohle je moje jedinečná příležitost. Ale bohužel on má 300 000 troops. Takže to nejde vůbec rychle, jo. Ale jde to. Já mu teď zkusím dát alianci. A on mi tam poslal hydrogen bombu. A je to v prdeli. No. Dobře. On přijmul alianci, poslal mi fakáč. To nevím úplně, jestli je dobrý znamení. Mám pocit, že se mi pomstí. Ale dobře, něco jsme tady získali, jo. Škoda, že to nebylo víc. Já si furt šetřím peníze. Momentálně mám nejvíc. Ale už to jako neteče tolik, co to teklo předtím, jako. Nějak se to hrozně zpomalilo, asi to je kvůli tomu, že jenom 18 portů. To asi nebude kvůli tomu. Nevím. Musíme tady vzít nějakou tu radioaktivní zónu.
No. Jakoby, dobrý, tento tady má dobrý, no, je tady trade s borcem. A tento má taky dobrý, že to má celý pokrytý semkama, no. A já jako vůbec, no, tak tohle jsem teď zabral, no. Škoda. On to tady bere taky. A mi asi nevadí vůbec. Bylo by dobrý, kdybych tuhle hru vyhrál, jako. Jenže tam já nestíhám prostě brát ty peníze na tu mrv tím, jak se zvyšuje ta cena. Já vůbec nevím, co mám dělat, jako. Protože to je prostě... nevím, co mám dělat vůbec, jako. Potřebuji to tady nějak propojit, aby tady prostě tekly peníze. Tohle je třeba dobrý, že se tady propojilo tady. A on mu dává čočku. Tak já ho taky zradím, ne? To je trochu sranda. A dám mu tam pár těch. Ale kam? Já nikam nemůžu. Tady můžu. Tady můžu taky. No, na moc míst nemůžu. Jako dám mu jich tam dost. To jako nebudu kecat. A on mě teď celýho žere. To je blbý, no. Já mu tam dám ještě pár. Já se omlouvám, že moc nemluvím. Jsem to teda vůbec někdo kouká. A já moc nemám jako co říkat. Ten sam má 35 milionů, jako kdyby mu tam dal stejně jako já, takhle ty hydrogen bomby, tak by měl vlastně po většině všeho, ale sám to lívnul, tak to je konec, no, bohužel. To je konec. Tak já mu tam dám ještě jednu. To za něco, jo, tak to se nepovedlo. No nic, já mu pošlu korunku. A tak no. Tak vám děkuju, jestli se teda na to někdo vůbec koukal. Kdybyste to dokoukli až sem, jako jestli jste to dokoukli až sem, tak vy musíte už napsat nějaký komentář. To by nedávalo vůbec smysl. Takže, jestli chcete vidět další videa, třeba tutoriál z téhle hry, tak mi to můžete dát vědět. Tak snad se vidíme i příště.